chytrá, ale nevychovaná. Nedá se s ní mluvit o knihách. Je to spíš čtenářka časopisů. Její slovník má značné nedostatky. Pravda je, že mi nedávno bylo trapně, protože řekla před lidmi Vemblout. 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 Slyšíte to? Podívej, co jsem našel. Pokud má Clementine nějakou přitažlivou vlastnost, pak tu, že je tak originální, že s ní nesklouznete do všednosti. Vypadám tady hubená. Hořící meteorit vás přenese do jiného světa, kde věci jsou vzrušující. Brzy však zjistíte, že to je promyšlená lest. Promiň, že jsem na tebe Jsme křičel. jako ty ubohý páry, To nic. kterých je vám v restauracích líto. Jsme večeřící mrtvoli. Mám tě ráda. Mrzí mě, že jsem o tobě říkala ošklivý věc. Už to skončilo vypnuto. Hledala Ne, nějakou počkej. inspiraci. Myslím, že ne. Měnila barvu vlasů. Vůbec nevím proč. Dodávala si tím důraz osobnosti. Ty barevné vlasy, to je nesmysl. Tvoje vlasy se mi líbí. Díky. Myslel jsem, že jí Opravdu dobře se mi znám, líbí. ale vůbec jsem Vážně. ji neznal. Slečna nebyla moc No tak. šťastná a toužila po změně. Chceš si Nejlepší něčeho chlap, napít? s jakým chodil. Máš tu whisky? Zdálo se, že k milování nemá motivaci. Jasně jsem to viděl poslední společnou noc. Nebylo to sexy, bylo to jen smutný. Promiň, bylo v tom víc. Chlapům se dokáže zalíbit jen tak, že s nimi spí. Nebo jim aspoň naznačí, že by s ní mohli spát. Myslím, že je tak zoufalá a nejistá, že se dřív nebo později vyspí s každým. To nedělám. To si o Ale tobě stejně musím říct, přece nemyslím. Protože to nedělám. Já vím. Zranil jsi mě tím, že jsi to řekl, protože to Moc nedělám. mě to mrzí. Mě to celé moc prostě mrzí. holka podle mýho gusta. Já budu muset jít. Ale jak Vedlo jsem mě to z říkal, míry. v Myslím, že poslední to době může se zůstat. strašně změnila. S Bohem.